Jaký má smysl tepelná izolace v zimě, to si myslím, že je všem naprosto jasné a zřejmé, ale jaký má význam tepelná izolace v létě? A má vůbec nějaký? Samozřejmě, tepelná izolace je stejně důležitá v zimě i v létě. V zimě samozřejmě zajistí to, aby teplo z domu neuteklo ven, a v létě zase musí zajistit to, aby se teplo nedostalo dovnitř. Určitě znáte podkroví, v kterých je v létě nesnesitelně horko. Funguje to sluníčko, nahřeje střešní krytinu, potom se nahřejí jednotlivé vrstvy té střešní konstrukce, nakonec i ten sádrokartonový obklad a v noci z toho sálá teplo a jdete spát a máte tam 30 stupňů. Já sám tenhle problém velmi dobře znám. Bydlím v podkroví v domě, který byl rekonstruován před x lety a myslím, že tam jako izolace byla použitá vata. K čemu tam došlo? Proč tam máme v noci horko? Je to dáno vlastností toho izolačního materiálu, to znamená té minerální vaty. Ta minerální vata časem se sedne, vznikají tam různý škvíry a to teplo proniká dovnitř, špatně to prostě izoluje. Má tedy tenhle problém nějaké řešení? Čím by se to dalo vyřešit? No, dá se to vyřešit. Jako vhodná alternativa se jeví stříkaná izolační pěna, která odstraňuje tady ty nešvary té minerální vaty nebo těch klasických izolací. Stříkaná izolace je schopná provést dokonalé zateplení. Je schopná vyřešit veškeré složité detaily. Utěsní veškeré škvíry. Je to rychlá aplikace, protože běžný rodinný dům lze zateplit za jeden den. Je difuzně otevřená, to znamená umožňuje dělat konstrukce bez použití parotěsné zábrany. Nekondenzuje v ní vlhkost a tudíž nevznikají plísně nebo nějaké škodlivé věci, vytváří zdravý prostředí pro život uvnitř toho domu. Vy jste projektantem nejen tohoto rodinného domu, ale i celé řady jiných. Proč jste zvolil právě tuto variantu zateplení, tedy stříkanou izolační pěnou? Tuto pěnu používám již řadu let na svých projektech, protože má výbornou výplňovou schopnost kritických detailů a tím pádem odpadá chybovost při montáži. Pokud zatepluju třeba běžnou minerální vatou, vyvazuju na konstrukci, za čas mi poklesne, nebo ty montážníci mě předspou tu vatu, zase to místo je víc předspané, takže tak dobře neizoluje jako ta pěna, kterou, když se podíváme, se nanáší rovnoměrně v celé tloušťce, pěkně ve vrstvě a obklopí úplně každý detail. Jakou tloušťku té izolace dáváme na běžnou střechu rodinného domku? Na běžnou střechu rodinného domku se dá použít izolace o tloušťce 14 až 16 cm, která dokonale izoluje. Je už to vlastně hodnota pro nízkoenergetické domy. Jaké jsou další přednosti tohoto typu izolace? Jak již bylo zmíněno, je to hlavně i difuzní otevřenost. To znamená, že objekt, který je i částečně vlhký, tak může propouštět vodní pády přes tady tu izolaci a tahle izolace vlastně nepřijímá vodu, takže nemění své tepelné izolační vlastnosti. Kde všude nalezneme pro tento způsob izolace využití? Využíváme to u objektů, jak jsou novostavby, pasivní, nízkoenergetické domy, tak u rekonstrukcí vlastně je to difuzně otevřené, takže to umožní i tomu vlhkému zdivu dýchat a zároveň ho vysušovat, takže nevznikají na povrchu žádné plísně a s tím spojené další nemoci. Jak je to s životností této izolace, protože vím, že každá izolace časem ztrácí na objemu, ztrácí své parametry. Jak je to u téhle? Životnost běžně dosahuje životnosti stavby. Jo, končí s životností stavby, v podstatě můžeme uvažovat řádu i stovek let při správné údržbě provozu toho objektu. My se tady bavíme o izolaci v létě, tedy o problému, kdy nám teplo zvenku prostupuje dovnitř. Nevyřešil by mi tenhle problém systém kvalitní klimatizace? Klimatizace je částečným řešením, ale má spoustu jiných nevýhod, jako je třeba proudění chladného vzduchu, které může způsobit onemocnění, nachlazení, chřipky. Klimatizace je pouze potlačení těchto problémů, ale komfortní vyřešení dlouhodobé jen kvalitní izolace.